Jak Spaceport Ant... Oni mi útočí na baš... Tanako, aktuálně... Aktuálně jsme bez funkcí. A máme tady někoho... V-Metallic má... si drží rezervé na generála. Takže případně admirál tady asi bude. To jsou staříci už celkem. Teda Drist je stařík. Takže maximálně admirál. A nebo jestli chceš vědce, ale ten sedí a zkoumá. Daxin Animus. Nemáme nějakého guvernéra? Ne, dobrý. Takže leda budeš muset počkat na Smilo, ty se stáhni s tou armádou. Hele, možná by to Smila mohl odjet na, teda objet na Serpes. To by mohl. Obejď to na Serpes. Co mi tady útočí, tyjo? Wow, to je 5000ová flotila. OK. Dva křižníky, jeden battleship a na Četrusu to nestihneme, oni se dostanou hnedka na Četrus. Četrus má ale 10 000. Takže můžeme v klidu. Admiral Drist má novej skill, co pak si získal? Scout, výborně. Cokoliv řekneš, ano, hrnaně. A určitě si někdy zatahal nitky, ne? Počkám na válečnou pozici sedět a zkoumat, to si nechám, až budu v důchodu. U nás se do důchodu nechodí, u nás se umírá v boji. Anebo za mikroskopem. Teda formace za 700, 670, okej. Okay. Možná spojíme obě flotily dohromady. Možná spojíme obě flotily dohromady. Zedarianská denominace vyrazila na obranu. Už bylo na čase, pánové, abyste se vyhrabali z těch svých loděnic a taky nám pomohli. Dva křižníky tady. Výborně, hoši, výborně. Kde? Azraeli. Hele, tady to rozmetaj. Pojď na Fontral. Chci padnout v hrdině v boji. To se dá snadno zařídit, hele. Dobrá, tak možná ne na Fontral, protože ta flotila míří na Bašpat, takže na Bašpat. Změna. A tuhle flotilu stahují zpátky na Litorius, což je jim předplatné, protože tam míří Drist se svou 10 000ovou flotilou. Jo, tohle z toho ale Zedarianská denominace nezvládne, snad stihnou ustoupit. A nemusí možná ani ustupovat, protože za chvilku se zde objeví Azraelision se svou flotilou. A můžou se k nám připojit, ale asi se stáhnou. Yep. Construction complete. S tím uděláme krátký proces, do které slyšel si o hře Ostriv. Neslyšel? A druhá flotila. To tentokrát hánská flotila. Menší, ale... Menší za to rychlejc ustupuje. Drist nepřišel vůbec o nic. Počkej. Jo, a to byla ta flotila, na kterou narazil Drist. Ty křižníky zdrhly a všechno ostatní jsme skoro zničili. OK, a kde je zpráva? Kde je zpráva o Azraelově bitvě na Fontralu? Jo, ono se ještě bojuje asi.
OK. Azraeli, o co jsi přišel? O dvě korvety jenom. Azrael, dobře ty. Mohla by se ti líbit, je to něco na způsob banished? Jakože nějaká budovatelská strategie, jo? OK. Já mám teďka tak nějak těch budovatelských strategií trošku už... Jsem jich hrál teďka poslední dobou nějak hodně. Ale mrknu na to, no. Mimochodem, vzhledem k tomu, že vás je tady dneska víc, teďka je vás víc než na začátku, tak připomínám jenom to, co jsem právě říkal na začátku streamu, a to, že v pátek stream bude, a to od 18.00, protože si po dlouhé době jsem si vzal volno, letos první den dovolené, a máme nějaké zařizování, a cool. Modifikace další můžeme hodit. A fleet command limit. Ale dáme jídlo od farmářů, to už chce dlouho. Pojďme to dát, protože to už chce dlouho. Já vím, že to tam rare, ale na to prdím. Takže v pátek bude stream a stream bude z Mountain Blade Warband. Zahrajeme si multiplayer, takže kdo máte multiplayer Warband, kdo máte Warband a chcete si zahrát, tak klidně přijďte, zahrajem, připojíme se na nějaký větší server a vytvoříme nějakou družinu tam. Sakra. A zabojujeme si. Budeme hlásat zedismus. Jídlo nějak kolísá, já je v pohodě. V klidu, v pohodě. Tak, dobijeme zpátky Fontral. Dělej. Construction. Oni ne, aby to vrátili tu značku, ale oni to přeškrtnou. Co to je? Jo, oni dobili tu planetu? Jo, ona je okupovaná. Takhle, tak to jo. Na hitaru. Honem na hitaru a Drist musí dobít tuhle stanici. Wow, to jsem si nevšiml, to je silná stanice. Tady bude mít Drist ztráty. To je hodně silná stanice, wow. No taky to je na hranici stanice. Mimochodem, jak jsme na tom teda s... Jo, my musíme... Kde je Smajla? Generále, kde jste? Teprve na Hadnoku, okej. Okay. Musíte dorazit rychle na Serpes, obsadit ho a tím bude naše... tím budou naše claimy naplněny. Ježišmarja, ještě mu tady přistála flotila cizí. A to byla malá flotila. Jaký měl ztráty, pro boha. Ne, to je Azrael. K tady korvetu přišel. Hele, to obsazujou zpátky? Ne, neobsazujou, okej. Dobrá. Pošli posily, máš je blízko. Co, kde, jak, proč? Nemám tě rád, Warbet mám, ale čas nemáš. Ale hele, já to chci opakovat, protože já chci hrát Mountain Blade, Warband, kampaň ale hrát nebudu, protože to mě nikdy prostě nechytlo a dáme multiplayer. Dáme prostě, hele, tak LG řekni, kdy ty můžeš. Abych to nějak přizpůsobil, třeba. Co ta druhá válka? Ta druhá válka je na tom, to je bledý, no, tady prohráváme. Nebo spíš oni prohrávají. Já se to neúčastním, protože vedu svoji válku a... vyrobil jsem federační věci, ty krásu, ty drtěj. To je nehezký. Jenže on vůbec nevyužívá, ta umělá inteligence nevyužívá ty flotily. OK, využívá, už tady nejsou. Ne, tady je 6300. Letí to někam? Jo, tam, na opačný směr, ok, tak to je krásný. Tady má nějakých 1700, tady jsou nějaký drobný malý floty v lodě, tady 300, to nic, 3800, hele, tady je, já jsem tam dokonce postavil křižníky, tady 4700, jenže on vždycky, i Garyani tady trošku ukusujou území. Dyry zase tady ukousli krapet, ale Meko nás tohle celý zabrali, jako to je hnus. Já tam budu muset poslat jednu flotilu možná. Tohle rychle musíme dokončit. Smajla teda musí okamžitě dojet na Serpes.
A jakmile tohle uzavřeme, tak budeme moct poslat flotilu jednu... Jesus, Kuba Šmykl, takový text. No teď vůbec nemá... No teď vůbec máme tu Wi-Fi, která mě i po přenastavení DNS supportu to prostě nepustí hrát online, nevím proč. A doma prostě není čas asi ani doma hrát nechci, mám lepší zábavu. Jasně, chápu, v pohodě, dobrý. Tak až budeš mít čas, tak se nějak ozvi, řekni. Já potřebuji ty lodě opravit taky, tohle je docela špatný. Spojíme obě flotily. Hele, pánové, tady z denominace mohli byste tohle zabrat si zpátky ten fontral, nebo jako ne? Co když, no já to nemůžu sakrát, tady nemám. Co když vybudu nový jednotky? Pět, co to je? Počkej, že se tady někde nepíše, kolik jich verbuju už, že tady není číslo jako. To jsou čtyři jenom, že jo? Jo. Pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak 15 divizí to by mohlo stačit. To pošleme na Fontral. Na Fontralu je. Na Fontralu. No a tam je malá. Tak to je v pohodě. Když to dobiju já, tak by to teoreticky měl zase získat zpátky von. To by mělo být v pohodě. Páme tady. Jako guvernér píšu tyhle proslovy, no ve svém věku jsem myši čiperný, ale proslov mého otce stále nedohledal. Já už jdu a ne, že mě odstraníte dobrou. Měj se hezky a zadali, čau čau. Tak, spojíme obě flotily do jednoho velkého svazku, který vyrazí proti tady vstříc. To je velká flotila a bude ještě větší. Ale stahujou se. Tady se nám tvoří nějak. Jako tohle je bonus všechno, co jsem tady zabral. Já mám naklejmovaný tohle všechno. Chceme ještě tohle třeba? To nemám zabraný, sakra. Tohle chceme. To je krásný. Tohle bych bral taky teda upřímně. Ale bránit to pak bude peklo, jako. Já zabírám, ale bránit tyhle věci to bude peklo. Piskus. No na Serpesu bude muset být velká obrana, to je jasný. Serpes je vstupní brána. Dobrá, necháme to zatím takhle. Zaber tu velkou stanici. Co, kde, co? Tohle? Ne, jo, myslíš tohle? To je, vidíš to. To bychom mohli. To je pravda. To bychom mohli. To není vůbec blbý nápad. Tohle už ne. Tam jsou sice hezký věci, ale tady je vstup se tří soustav, to je. Pojďme. Já chci vychytat tuhle flotilu. Staví jak divej. Kolik máme? Dva. Půl desáté, stihneme to, Smilo, stihneš to. Musíme to doválčit. Já padám, kouknu potom na záznam, seká se mi internet, začíná chumilit a ruší mi to příjemně. Ojojojojoj, tak jo, hele, měj se hezky, Jizerské hory, no, tak to je. Diri Shipping Alliance, what? Diri Shipping Alliance? Hehe? Kde jsou? Aha. Se jim rozpadá nějak. Nějak se jim to rozpadá. Tady má trošku flotilku. Malou, okej, dobrá. Výborně, LG, skvělá práce. Další.
Tak, tady je nějaká flotilka, tohle to jede kam, to jede pryč, tak pojďme zničit tohle. Doufám, že to jede k nám. No tak jakmile se tam objevíme, tak zdrhnou, to je jasný. Station under attack. What? Kde? Co? Je tohle. Co? Je to ono. Myslím, že senzory zaznamenaly menší flotilu vstupující do soustavy. A jo, já bych se potřeboval asi vyléčit. Pojďme zpátky na ten Litorius. Klejmy máme všechny zabraný, ne? Teda až na tu planetu. Zabráno. Tohle nemám zabraný. Kurník šopa. Nemám tady něco náhodou? To víte, že tady něco náhodou mám. Zase tam nechci posílat samotnou bitevní loď. Pojďme sem, co je tohle z toho? Korvety. Bitevní loď sem, tak jo. Minus dva. Jo, květen. Co bys chtěl? Jontový disruptor. Pojďme dát tohle z toho teda. Ne, jo, aha, to je zase. Zase díky tomu, že to rozebírá. OK. Teda zkoumá ty trosky. Kde seš? Tady, pojď sem. Technology secured. Výborně, víc jídla od farmářů, to nám přidá trošku jídlo. Můžeme dát ještě znovu jídlo od farmářů a... No, vzhledem k tomu, že nám přibudou Starbasy, ale na chvilku, dočasně, nedočasně, protože ten spodek si necháme, takže uděláme tohle. Protože tohle nám přibude a tohle nám přibude. Pak nám přibydou dočasně ještě tyhle čtyři teda. A to nezvládneme, to budeme mít přesah, takže budeme mít v mínusu. Wow, počkej. Oh, Smilo! Pryč. A počkej, ale tady máme velkou základnu. What? Proč mi točí jedna? Terraformování dokončeno, výborně. To jsem nepochopil. Proč mi točí na to? Já jsem myslel, že jsme v háji a my tam máme obrovskou základnu. A jsme opravení, vylepšení, všechno v pořádku. Vzhledem k tomu, že ta jeho flotila se stáhla a nechce s náma mít nic společného, tak pošleme... Azrelisiona sem. Adrizda sem. Smajla se toho tady neúčastí. Pár zásahů dostali ty jeho výsadkový čluny, ale... Jep, naprosto v pořádku všechno. Vysaďte se, generále. Uteč, nemůžu. Neměl si... Nažhavený FTL motory. Invaze naše psionické divize. 6 divizí psionických. Yes. Výborně. A minus 14, sakra. To je ten jedna soustava. Tahle soustava nám to kazí teďka. Do prkínka, kde se co bojuje? What? Jo. Aha, tak tam si klidně pojeď. Zdrhli hnedka. Boha, milion věcí zase najednou. Neutronový odpalovače, výborně.
Gamma lasery. Paráda, pojďte dobít. Tady se jak srocujou. Pojďte na kosk. Jo, a tady dobýváme tohle. A LG to dokoumal. LG je koumák dneska teda pěknej. Co je tohle z to? Jo, to mě nezajímá, to mě nezajímá. A rivalita. OK. Tak jo, si to užij, kamaráde, když chceš. Jo, ta enigmatická trubka se sem přijela taky podívat. Kde je? Kde je trubka? Tady? Jo, tady je trubka. Enigmatická trubka. Dobrá, to máme, to máme, to máme. Koukám, že dáváš giveaway dost her z Humble. V giveaway dávám od jak živá jenom hry z Humble. Protože jiný prostě nemám. Já si to předplácím už 2 roky asi. A některé hry si nechám. Poslední, asi v posledním roce skoro ní žádnou. A zbytek prostě co s tím, že jo? Co to bude jako dělat v té knihovně, no? Nemáme už pozemku cože? Jako pozemky pro vazaly? Jako myslíš tohle? To máme, ale to bude muset prvé uzavřít mír, ne? Jo, pozemku, jako jo, takhle, armádu pozemní. Ne, 5 divizí se zatím jenom udělalo. Dál se neodvážím, protože tady, i když on zdrhá taky. Zatím takhle jenom. Oh, Evandary a Mekonás. Pakt neutočení. Tak to je ošklivé. No, vím, že my do té války nestihneme my do té války se ani nestihneme zapojit, protože u nich mají 79 exhaustion a tam se nedostaneme. Lufraniny nám nabízejí. OK, dobrý, já beru, proč ne? Není problém. Ale válka bude brzy u konce, pojďme se stáhnout na příslušné soustavy. Máme všechno teda naklejmovaný, co jsem chtěl. A myslím, že jo. Víc teďka zatím nebudu. Když tak to pak dořešíme dál tu válku, ale tohle bude hrozný. Tohle bude blbý. Nemáme, co už jsem četl. Jak jsou na tom. Teďka důchodce fakt na závěr, hele. Teď důchodce ne. Teď dobijeme tohle, uzavřeme mír, zabereme to, co chceme, to, co máme. Jo. Co máme plno? Minerály máme plno. Do prkínka. Igariáni, ne, co, koho, Enterprise, holy Enterprise, jestli nemají jídlo. Offer trade deal, ježišmarja. Ty moc jídla, what? Ty moc jídla teda nemají, nechcete minerály? Nope. Igariáni, možná Dyry budou chtít, když jsou, a přitom z Dyry to fungovalo, když jsem začal hru, něco to rozbije vždycky. Tyjo, ty mají jídla, OK.
Jo. No, drahá ta záležitost, ale... Jap. To jsme dobili, výborně, takže teď by mělo jít uzavřít mír. Ano. Krása. Achieve war goals. Boom, send offer. A je to naše. Yes. OK. Teďka. Já jim nemůžu darovat ty. To je zrada? To nejde, jo. To nejde? The fuck? Trade deal, resources? Tam to není. Jo, počkej, tady, ne. Ode mě vlastně, ne vodních, ode mě. Ale tady to taky není. OK, wow. Ne, já jsem koukal, ne, u nich, oni mi nic nebudou dávat, já jim budu dávat, ale stejně to tady není. Ha? Au. A když zkusíme třeba... No, vazalům to nejde, ale nejde to ani Igariánům třeba dát. Oni mi můžou dát svoje, ale já jim nemůžu dát svoje. What? Třeba Avabiánům, že abych jim to vrátil. Ani. Oni mi můžou dát nějaký ještě svoje. Bokrimár, Maconia, to je třeba kde? Maconia tady, že jo? Bokrimár, to bude někde tady. To můžu zažádat od nich. What the fuck? Tak to nevím teda. Nějaká politika v tom bude dělat bordel. A těmhle taky nemůžu. Těm taky nemůžu. Zvláštní? Podivné, nevím, budu muset googlit, asi, jo. Budeme muset vygooglit, co s tím, možná po vojně, to je jediný, co mě napadá, že možná po vojně. To je jediný důvod, proč by to nešlo, protože jsme vlastně všichni,
Ještě schválně, protože s Avabianama nejsme, ale zase já jim nemůžu dát, jak, proč jim nemůžu dát třeba tenhle, že jo, nebo některý tady z těch. To je zvláštní. Co třeba u Hánů, můžu Hánům dát? A tam nesousedí žádný ty, tak to by dávalo smysl, že to nesousedí. Je škoda, že to tam, škoda, že to není jak třeba, já nevím, v Hearts of Iron nebo v něčem, že to tam jako ty možnosti všechny nezůstávají a jenom nejsou prostě šedlí a není tam napsáno, když na to najedu, proč to nejde. No, tak jo, hele, pojďme na Litorius, tam se opravíme, doplníme. Ty pojď zase zpátky na Z. Generál Smaila si zajede na Biham užít slávu a my to pro dnešek zakončíme, protože to byl dlouhý sakra stream, 3 hodiny, 2,5 hodiny natáčení a máme sprawl jako prase, doufám, teď uvidíme příště, plus 4 energy, ok, budeme muset zapracovat, teď uvidíme příště, příště budeme administrativně spravovat všechno. Jestli mi nabídnou nějaký ty technologie, kapacitu administrativní, to by bylo docela fajn. Myslím, že na tyhle ty nové planety přesídlíme nějaký přebytečný populace tady, co máme. A jo, protože my si necháváme Serpes. My jenom se tohle, teda jenom tohle, co si necháváme. Jurk Shondar si necháváme, tohle to dáváme pryč, pokud to půjde. Pokud to půjde, tak to dáme pryč, ideálně. Uvidíme, to zase budeš mít co stříhat. No to akorát rozkousku na díly. Ale jo, dobrá, takže to je ono, Igariánskou válku asi už nestihneme, bohužel, to znamená, to usekne velkou tady část území Diry, což je dost blbý teda. Včetně jejich domovské planety. Nevidím. A asi mě asi asi na to, to je Dir se to jmenuje, tady je domovská Dir. Dir byla domovská, on to není označený těma žlutýma šipečkama. Ale tohle co byla jejich domovská planeta. Jo, taky si vemte tu umělou inteligenci, jak ona. Ona tady udělá takovouhle obrovskou stanici, ale na svý domovský planetě je prostě nic, no, tak to je. Nevím. Dobrá, pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, nebo spíš tyhle záznamy ze streamů. A my se, jako vždy, uvidíme zase někdy příště. Tak čau.